Pokud by vás zajímala skutečná historie, doporučil bych vám začít s knihou Henochovou. Nemyslím tu, kterou napsal J.J. Hurtak, ale tu, kterou katolická církev vyřadila z Bible v roce 1611, kde se píše o duchovních strukturách, které se nachází kolem planety. Píše se tam o historii Anunnaki Nephilim, padlých andělech a také o některých mimozemských technologiích, které lidstvo dříve používalo. O tom všem psali Sumerové, ale nám se říká, že to byla jen fantazie, ale je to skutečná historie. Chaldejci, po kterých toho moc nezůstalo, protože před námi všechno od nich ukryli, tak Chaldejci mluví o tom, jak k nám takové mimozemské skupiny pozvali, jak s nimi seděli, jak přijímali zákony, psali edikty, když vytvářeli komunity a udržitelné programy. Všechny tyto věci, které dnes děláme, už existovaly před 25 nebo 35 tisíci lety. A až se lidstvo osvobodí od kontrolorů, udělá něco podobného. Ale to, co se děje teď, je, že nás neustále straší. Vytvořili scénář, ve kterém nás obklopili strachem, a to způsobuje snižování našich frekvencí. Ale každý systém a každá struktura, kdekoliv vytvořená prostřednictvím strachu, je v neustálém rozkladu a nakonec nikdy nepřežije. Pro lidstvo je to velká výzva zbavit se těchto manipulací a všechno, co k tomu potřebujeme, je jen skutečně to chtít. Když sledujeme zprávy a vidíme v nich všechno to šílenství, tak cokoliv nám média říkají, tak není pravda. Otočte to a dozvíte se pravdu. My všichni, kteří jsme teď právě na Zemi, jsme zakladateli budoucí civilizace pozemšťanů, která se nyní formuje a vyvíjí, a proto máme zodpovědnost předat tuto štafetu budoucím generacím a musíme jim říci všechno, co víme, protože tak to funguje i u jiných hvězdných národů a díky tomu nedochází ke ztrátě znalostí a děti jsou v každé další generaci moudřejší a informovanější. Vztah duše a Boha je vždy osobní záležitost. Mezi námi a zdrojem nejsou žádní prostředníci. Narodili jsme se jako vůdci se vším, co k tomu potřebujeme. A to je to, čím jsme, bez ohledu na všechny přesvědčení přicházející ze systému. Lidstvo je manipulováno strachem, což je velmi účinný ničící nástroj. Pokud má někdo strach, tak zaručeně nemůže chápat svou situaci, ve které se nachází. Musíme se zbavit veškerého odpadu a z pozice lásky se soustředit jen na to, co chceme. Reptiliáni a další mimozemské druhy, které uvěznili lidstvo, se natolik soustředili jenom na svou roli našich věznitelů, že tím vytvořili past sami na sebe a jediný způsob, jak se z ní můžou vysvobodit, je nechat nás jít. A když to udělají, tak budou ze vztahu k nám natrvalo odstraněni. A protože nás věznili desítky tisíc let, tak jim to jde těžko a nevědí, co mají dělat, proto je všude takový chaos. Neznáme svou historii, ačkoliv velká část z ní se už odhaluje. Existují lidé, kteří dostávají informace od různých skupin mimozemšťanů nebo od vojenských zpravodajských služeb a podobně. A tak se informace dostávají na povrch. Nepotřebujeme vědět všechno,
ale je důležité pochopit, kterým směrem se máme vydat. Láskyplní mimozemšťané jsou tu proto, aby nám pomáhali, nejsou tu proto, aby nám vládli, aby byli našimi bohy, nebo abychom je uctívali. Je to jen o nás a lidstvo si musí vzít svou moc zpět. Potřebné kroky musí udělat každý sám. Důležité je, abychom se na tom novém podíleli všichni a vrátili se k všeobecným přirozeným zákonům. A toto je třeba učit i naše děti. Musíme být pravdivě informováni a vědět, že pokud odevzdáme svou moc profesionálním politikům, tak se znovu dostaneme tam, kde jsme byli. A to je třeba vybudovat po celé planetě. Musíme se učit nejen o historii naší planety, ale také o historii celé naší sluneční soustavy a o mimozemském kulturním dědictví, které jsme měli a které někde stále máme. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.